ale Fury Incarnate in-game cinematic. Dáme tady logout, odlogujeme se a koukneme na to. Prosím, napište všichni hi YouTube. Napište hi YouTube, protože tu máme reakci a pravděpodobně rozbor nového cinematiku Fury Incarnate. Tak se to jmenuje, to je ta city, jo. Tak se to celé jmenuje. Tak jo, jdeme na to, já budu velice potichu a budu potichu celou dobu a potom si to rozeberem a všechno, takže tak. A na YouTube to samozřejmě bude z tímto, ještě slyším hudbu, z titulky, takže jdeme na to. Little green dragon, okay. All alone. I was hunting the aspect of your kind, your dear mother. But you will have to do. What? What do you want? I know what your flight is hiding. A fledgling world tree. Locked away in your emerald dream. And you are going to take me there. I will never betray my kin. Let me be clear. I will kill every dragon who stands between me and the power in that great tree's heart. You can save them. Just let me in. Calm yourself, brother. We are meant to break the Titans' iron grip on this world, not steal their children's future, as they did ours. I was just offering this whelp a chance to serve our cause, and spare his people a gruesome, yet delightful massacre. Farrakh! No úplně. No fuck. Brother, remember what we are fighting for. So be it. I'll find another way into their precious dream. And then the power that grows within will be ours. Thank you. Třeba zabít, jakože jenom. Za co mi děkuješ? Zajímavé. Mega zajímavé. OK, to byl nový cinematic pro z nového patche, který přijde. Tam budou takové eventíky, tyjo. Kdy budete mít prostě s emeraldovým snem a takové věci. Jak se vám to líbilo? Čili jak se vám to líbilo? 1 až 10, zhodnojte. Máme tady takovou tradici, že vždycky zhodnotíme 1 až 10. Jak se vám líbil tenhle cinematic? Pro mě, 7 z 10, 8 z 10. Graficky velmi pěkně udělané, tyjo, velmi se mi to líbí. A příběhově, o tom si povíme teď, takže moc nebudu odpovídat na to, co budete psát, ale trošičku si to rozeberem. Takže, co tu můžeme vidět? Tohle je samozřejmě z Dragonflightu. A to bude PvP Season 3. Ještě myslím ne, to je myslím mini patche, se nepletu, ne, zdá se mi tohle z mini patche. Retail a in-game cinematiky nedávám, vážně jo. Mně se to líbilo. 8, 6, 3, 6, 7, jasný, 5, jo, koukám, tyjo, koukám. Takže, koho tu máme? No, máme tady jednoho, já však nevím, kdo tohle je, máme tady jednoho zeleného draka, který je vyslýchán Firakem. Může mi někdo připomnět, jak se tenhle drak jmenuje, protože to by měl být, to není Merithra, to by měl být jakože syn Ysserie, jsem to pochopil správně. Ale mě teda úplně vypadává, nebo vůbec se nepamatuji,
Jak se sakra jmenoval to? Jak se jmenoval to tohle? Tady jede Vovko v pozadí. Ignor. Já si teda vůbec nepamatuju, jak se tenhle charakter jmenuje, nebo jestli vůbec má syna. Čede, ví někdo, co je tohle za charakter? Jako není to Malfiron, já vím, že možná někteří, kteří třeba neznají moc lore, budou říkat, je to vypadá jak Malfiron. Samozřejmě Malfiron to není. A tohle má být teda zelený drak. Tohle má být zelený drak. A ten je vyslýchán Firakem. A Firak se s něho snaží dostat, informace, jak se dostat k novému stromu světa, který bude postavený. Já jsem mohl stišit to, Vovko, co vám to tady bude vyskakovat. Tak jo, já jsem to chtěl jenom stišit. Jo, jak možná víte, oni vlastně, elfové, plánují zasadit nový strom světa. Ale nový strom světa se právě teď nachází v Emeraldovém snu, aby na něj nikdo nemohl zautočit, aby byl v bezpečí, aby byl prostě pryč od všeho ostatního. Takže on tam bude růst, pomalečku růst, a potom bude přesunout do Azerotu. Firak, tedy Firakův plán je takovej, že se tam chce dostat, chce ho asi spálit, chce ho zničit, a chce prostě tenhle svět zničit. Je to Firak, je to prostě oheň, ovládá oheň, aspekt ohně by se dalo říct. Nebo Primal Incarnate ohně. Takže prostě chce všechno zničit a všechno chce srovnat se zemí. Každopádně ten tomu nechce říct, jak se k tomu stromu světa dostat. A v tom do scény vejde Virath. Viranoth? Virath. Jak se jmenuje ta leborka? Viranoth se jmenuje, že? Už to bude vypadly ty jména z... Jo, z retailu. Viranoth. Vejde tady Viranoth. Což je druhý Primal Incarnate. A trošičku se nedohodnou. Její pohled na celou věc je takovej, že by neměli se snažit zničit budoucnost dětí draků, kteří jsou na Azerotu, ale jenom spojení titánů, kteří mají... spojení titánů, které mezi samozřejmě titány a mezi draky. Takže ona chce, aby prostě tohle spojení se rozdělilo. To byl celý její plán od začátku. Zatímco Firak prostě chce všechno rozmrdat. Takže ona přišla a byla jakože, jo, že by neměli ukradnout budoucnost jejich dětí, protože přesně to se stalo Primal Incarnates, kdy vlastně protodraci byli proměněni, tohle je vlastně lore ještě ze, prastarého Azerotu, kdy vlastně protodraci byli proměněni v draky a byla v nich dána ta titánská influence. Takže děti, jak kdyby děti protodraků ztratili svoji budoucnost, ale se prostě, jak tady tihle to vidí, poskoci titánů. A Viranoth se uvědomila, že nechce, aby tak stejně dopadli ti draci, kteří žijou teď. Takže tak. Nechci prostě ničit budoucnost. Chápeme se prostě, jakože těch budoucích draků. To je velice zajímavé, že prostě můžete vidět, že že opravdu Firax říká jako, že všem se pomstím, všechny zabiju, jsou to zmrdi. A Viranoth jako, ne, ještě, hele, budeme to potřebovat, furt je tady Azeroth. A furt je to naše země. Furt nám na ní záleží. Velice zajímavé. A tady se nedohodnou, ten toho bude chtít zabít za to, že mu neřekl, jak se dostat k tomu stromu. A... Viranoth na to reagovala tak, že prostě mrdla tam nějakým spelem, a to je hrozně cool, se mi hrozně líbí. Igor úplně, what the fuck, co jsi to dovolila? A začne jí útočit. Zaútočí na ní, a jo. Takhle si říkám, kdo je opravdu silnější, to jako podle tohoto cinematiku a podle toho, co jsme mohli vidět ve hře, tak se zdá, že opravdu Firak je silnější než Viranoth. A dávalo by to smysl, protože je to, jak jsem říkal, Primal Incarnate ohně, destrukce. Zatímco Viranoth ovládá... Co ona ovládá? To má být voda? Nebo vzduch? Jako já vidím, že je to led samozřejmě. A něco ona přesně má být... co má být reprezentována. Se zdá, že je to vzduch i voda, víte co? Jakože mráz. Každopádně jo. Začnou toto. Pojďte se fajtit. Řekne, bratře, pamatuj, za co bojujeme. On jakože... Okej. Dobře. Tak nech tomu tak je. Najdu jinou cestu do Precious Dream. A tohle je velice zajímavé, protože oni teď začínají být ne úplně proti sobě, ale úplně si nedůvěřují, nebo nejsou úplně na stejné cestě. Což já vidím velmi zajímavé. Víte proč? Protože ten... jak se jmenoval ten kamenný, co jich oba dva vedl? Ten... A mi to úplně vypadlo, já jsem ty dlouho nehrál retail. Ten už je pryč.
Ten kamen je pryč, tyjo. Ten, který oba dva vedl a který jim říkal, budeme spolupracovat, aby jsme něčeho dosáhli, tak ten už je pryč. On šel do Voidu. Takže teď už tady jsou jenom tihle dva, kteří očividně si úplně nerozumí. Iridikron, jo. Je to velice zajímavé vidět, že dokud tam byl Iridikron, tak si všichni rozuměli. Jakmile Iridikron odešel, což byl jejich vůdce, tak najednou si úplně nerozumí. Viranoth možná byla i trošku ovlivněna Alexstrasou, takže to se mi velice líbí, že tady je teď mezi nimi takový spor a Ferak prostě, jak říkám, chce všechno rozbrdat. Takže jo, Iridikron, já jsem úplně zapomněl. Děkuji moc. Každopádně jo. A on si chce teda vzít tu sílu, anebo zničit tu sílu, která je prostě v tom stromu světa. Takže tak. To je jeho plán. A ještě jsem teda chtěl velmi rychle najít, jak se jmenuje ten elf. Jak se jmenuje ten elf, čede? Ví někdo? Já se musím podívat. Actually, jedna věc, kterou nevím. Protože si nepamatuju, tyjo. Kdo by to mohl být? Relatives. Jo, počkat! To není, ne? To není tento. To je Geritus. Ne Garitos, by the way. Garitos to není, ale Geritus, že by Geritus. Vizáž. Jo, to je Geritus, jo. Mě úplně vypadlo, tyjo. Bohouš tam. Jo, tohle je Geritus vlastně. Jo, takže ten drak je Geritus. Ještě to byla poslední věc, kterou jsem poměl tam dodat na začátku, protože jsem nevěděl, jak se jmenuje. Tak Ferak zajmul vlastně Gerituse. Syna Ysery. Takže tento naštěstí přežil. Všechno je v pohodě. Jo, mi to úplně vypadlo. Já první jsem ho viděl, tak jsem si řekl, hele, to vypadá jak Malfurion. A vím, že to Malfurion není. Samozřejmě, Malfurion vypadá jinak. Takže tak. On se hrál nějakou roli. Geritus hrál roli, myslím, teď jenom v Dragonflightu. Já tady mám otevřenou stránku. Ale jo. Jo, počkat, on to dokonce není syn Ysery. Tohle je... No Ysera je pro něj jeho babička. Ona, jeho matka je tato, jeho matka je Merithra. Takže toto je ten... No, víte co, to mi to úplně vypadlo. Ale není to přímo její syn. Takže tak, vnuk, její vnuk to je. Takže jo, to by byl celý cinematic. Podle mě, velice pěkný. A je to tedy na ten mini patch, jestli se napletu. Na ten mini patch, který bude mezi druhou a třetí sezónou. Mně se to velice líbilo. Tohle bylo všechno. Napište prosím všichni by YouTube všechno pro náš rozbor. Uvidíme, jestli Blizzard přijde s nějakými dalšími cinematiky. A to myslím, že bude až u nového velkého patche. Takže teď zase chviličku nic mít nebudem. Každopádně, tohle by bylo všechno. Děkuji všem, co vás sledovali na YouTube. Pokud se na YouTube nový, tak dejte mi toto, dejte mi prosím odběr, budu velice rád. Vy se vlastně ani nevidíte tady, já mám zapnutý tady vůbec tento, mám tady zapnutý, já ani nevidím, že bych měl zapnutý tento. Že se vidíte jako z Twitche na videu, a to je jedno, to já tady nebudu řešit. To je všechno, všichni, co sledují na YouTube, dejte mi prosím sub, budu velice rád. A jo, my budeme pokračovat s Hardcore Wovkem. Budeme pokračovat s Hardcore Wovkem. Takže jo.